další videjka a diskutujeme další videjko ze hry Into the Block, kde jsem se znova Citron. Takže já zda lidi! Teda z mini hry, ne ze hry, jsou rád lidi, nicméně. Dneska tady máme zase pokračování naší mapky, kde popravě budeme všechno dělat v jednom určitém bloku. A minule jsme měli tady takovýhle piston, ano, tady to tam Citron dává, ano, správně. A dneska tady máme bookshelf lidi, takovýhle bookshelf a máme tady úplně něco jiného. Wow. To je dobré. Jdeme dovnitř. Aby jsme viděli, kde budeme dneska makat nebo pracovat, já tady možná hodím možná time set 0, aby jsme měli krásně hezký nějaký to světýlko. Tamhle budeme dneska dělat. Úplně obří, to je hustý, to nechci číst. Tak. No, to bych taky nechtěl takhle číst v tomhle tom. No, nicméně lidi, ale pokud to i vy nechcete číst, tak určitě hoďte like. Pokud tady bude například 1000 lajků, tak budeme vědět, že chcete pokračování z té mapy, protože tamhle určitě budou pokračování třeba Furnenska, nebo tam dokonce, dokonce Krafťák. Tamhle trošičku takový obrys tam je, ale je to Krafťák, jo. Takže asi tak, dobrý, můžeme jít na to. Tak, a go to level, klik na to. Aha, a jsme tu. Wow, dobré. Aha, tady si budeme brát asi knížky, to vypadá. Ukáž, myslíš? No jo, určitě. Tak myslíš, minule... jako ty knížky musíme dodat do toho, nebo jak? No jasně, normálně vytáhneš průkazku, řekneš, prosím vás, já si to tady, já to vracím po 5 letech. Jejda. Hele, počkej, Hints and Answers, The Biomes. A, vám to nějaká knížka číslo 1. Hint location on yellow bookshelf on the bottom shelf, stand up the floor, ok. A dobře, takže počkej, tady máme tady informace a vždycky i kde se to nachází. Takže je to yellow, jaká žlutá knížka a je to na bottom, takže to je někde dole. Jo, a máš koukat nahoru prý. Tak jo, ale ono ta knihovna má očividně víc stran, takže musíme proběhnout všechno. Asi jo, asi musíme proběhnout úplně totálně všechno, tady teda koukám žlutýho nic není. Ono v každý je jedna, hele. Jo, tak počkej, jdu dál tady zase. Zase mi, jo, tam, tady to proběhni klidně, tady to bude možná. A, je nějaký button. Jo, to je ono, tak to zmáčknem. Jo, The Biomes. To je ono, no, to je ta knížka. Wow. Ale co tady teďka? Na další stránce. Já kouknu. Jsou řetnice. Answer, okay. to je ono, tam to, co jsme měli být. In the book, let's get in hot there. Look closely at the flowing lava in the back of hell. Aha. In the flowing lava. Ale tady je nějaký trapdoor. OK, tam je button, já to zmačnu, já tam jdu. Zmačni to. OK, musím tam plavat. Jo. Oh, biomes complete, nice. Tím pádem máme první knížku hotovou. Takže musíme zpátky a musíme si vzít teda druhou. To je na druhé straně. Aha, bohužel, no, je králík tady. Králík v knihovně. Králík v knihovně. Alenka v říši divu. Ježišmarja, nevím to ne. Dobře, sebereme si druhou knížku a podle mě kolik knížek tady... Ježiš, já jsem spadnul zase na ten silk touch. Dobře, je tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm knížek, dobře. Beru dvě. Takže ber ty dvě, kolik máš ty? Máš i tu trojku, ne? Jo, asi jo. Jo. Dobře, tak já si vezmu taky dvojku, i trojku, i čtyřku. Jak se bere ta, nebo jak se jmenuje ta čtyřka? Osku. Sedmičku, osmičku, dobře, doufám, že to teda mám správně, učky, dvojka. Kým ti to začíná, Hints and Answers, Rick? Hints and, jo, Rick, Different, Button Catalog, ok. Aha, tak to nemám. Pětka. To si vezmu. Jo, šestka, to mi nešlo otevřít, sedmička, a pak mám nějaký otazníky, tak to bude zajímavý. Dobře, tak jdeme na dvojku. On Cyan Book, to je modrá. Pardon, kde máš otazníky? Úplně na tý poslední. Takže tahleta, tady ta u mě. Aha, tak ta je, to jsme The Last Book, Hints and Answers. Jo, jasně, ona má vevnitř otazníky. Vevnitř má otazníky právě, no. Dobře, musíme teda najít Cyan a nachází se to. One hand teleportation device you got there, if only you could use, is somehow use what? No. Nějak to snad použijeme, tyjo. Hlavně musíme najít tu Cyan to... jump on the ladder. The button is on the top of the Cyan book. Underneath the pink book. Aha, tak to může být tam vpravo, běž úplně. Myslíš, že tady dá? No, může to tam být, ale možná tam musíme nějak vyskočit ze strany, nebo tak? No, ne, musíme nějak nahoru, je dobrý nahoře úplně. Jo, no, tak to musíme... Tak tady to nebude, protože se nemůžeme nějak dostat. Jo, ale ono to je v každý knihovně, v této vejšce, očividně.
Asi jo. No počkej, nemůžu tady nějak. Ne, tady tak ono, žádný žebřík. Ono právě z druhé strany si myslím, že by mohl být jako. Že tady už jsme to prošli, tady není určitě. Tady mám růžovou taky. A není tam žebřík na ní zezadu? Tady nevidím žádnej. Ne, ne, ne. Jo, jo, tady je žebřík nějaký. Jo, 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 mám. Ten si to myslel. Tady z druhé strany, jo. No, to je on, to je ončo. Tak, takhle se tam dostaneme, teď to přeskáčem normálně horem, že jo? Super, tady to hezky vezmem. A někde by nejbolo mě byl teda ten čudlík někde? Musí být čudlítko. Sajem, to je taková ta světla? Nebo jo, ta modrá, no, to je ona, tohle je ta modrá. Tahle? Tadle, tadle si myslím, že to je. Já nevím. Já si taky... Aha, promiň, já jsem si teda taky myslel, že to je ona. Ale nevím. Já nevím, no. Tak možná vyskočit nahoru víc. No má na ní ležet růžová a ta leží na obou tyhle těch, no. Právě. Ale tak ještě bys mohl zkusit vyskočit nahoru, něco tam rozbij, to já ti to odpustím, vyskočíme to... tam, no, mě se nechce nic rozbíjet půl hodiny, já tam radši vyskáču takhle. To já to rozbiju klidně. Doufám, že tak, hop, šup, rychle. Skáču tady takhle, nazdár, dobrý. Já jsem termit, já to rozežeru. Aha, dobře. Hele. Button tady není. Tak ne. Já mi přijde jako kdybych měl úplně brightness na brightness, tak ne. Button tady není, takže asi je vedetně ještě někde jinde. Ale tady šlo tak pěkně vyskočit zrovna. Tady teda nic. To je škoda. Vůbec nic a má to být teda na tom, no, má to být na tom. Dobře, takže jdeme dál. Ještě musí tady být jedna strana na 100%. Já to projedu ještě, jestli to nemá zezadu třeba na vrchu. Že tam se nedostaneme jakoby. Ale to asi ne, jo. Co tady? To je nějaký králík. Nazdár. No vidíš, říkám, že tam jsou. No, ale tady je jaká ta žlutá, to ne. To mi nechcem. Jinak nic, jste pěkně na prd. Hej, co je? Jak to, že není žádný button? No, v tom je ta logika, musíme to právě najít, no. Teď to někde musí být lidi. A je to na dolní polici určitě, no. Ale on to možná nebude button, protože oni tam píší, že to je nějaké teleportační zařízení, které třeba nebudeme umět přece používat, nebo jestli ho vůbec vedem použít. Tak no třeba... jasně, ale jakoby je tam napsáno, že tam něco bude, ale tam vůbec nic nebylo, že jo? Nebyl tam ani třeba Threshold Light? Počkej, nejde to ten teleporter up? Jo, to bude, ale je, ne, to jsme jenom o polici nahoře, ale ono to má být na polici dole, takže... No já vím, ale říkal, že to je teleportační zařízení, proto si říkám. Já myslím, že ne, ale jako kdo ví. A na tady hlavně neleží ani růžový knížky tady. Nejhorší na tom, že já tady prostě nic ani nevidím. Já si ho podívat dolů. No jo, vidíš, růžový. No právě na tom musí ležet růžová knížka. To je úplně na prd, jak to, že to tam je... Tam u nás nic není. Já bych se nejradši prolít teda, jo, ale nebudu si kazit mapu. Jdem na to. Tady je teleportnu dolů, protože to je opravdu taky nic není, no. Lidi, dejte nám chvilku, my to snad teda najdem a hned jsme zpátky, protože tohle to není možné, abyste viděli úplně ta půl hodiny, jak tady hledám nějakou knížku. Přesně. A ok, lidi, konečně jsme se sem dostali, je to tady teda v těch místech, je to, nevím, takový zvláštně umístěný. Já děkuju, Citron, že jsi teď asi rozmnožil další snípky. Není zač. Nicméně, já už na to jako rychle kliknu a máme to tady. Jupí, konečně jsme tady, to největší úspěch. OK, je to teda knížka, Rick, tady máme nějaký příběh. Aha. One Winter, počkej, no, mi si to moc číst nechce. Já nevím, jak tobě. Ne, taky ne, ale počkej. Next chapter. Aha, vím, že jsi hrál bez otce sám, to je to důležité. Jo, oni mamku a tačku ukradli evidentně do nédru. Ne, on křičí určitě, ty úplně to vidím. Ne. Jdeme dál. Jo, a tady vidíme, že v nédru, on už je taky v nédru. Jo, no, ten jde za nima, jde je zachránit možná. Ale teď já nevím, jestli, jo, to je teda příběh. You will perish soon, nevím co, dobře, next story. Tady se nám to krásně... Že go back to chapter 1, to jsem nechtěl, já hořím, boha lidi, co máme dělat? Dobře. Přesně tak, co budeme teďka dělat? Read story, kam ses dostal? No já jsem šel jenom dovnitř se podívat. Počkej, go back to chapter 1. No, ale jo, my to musíme nějak jako změnit, nebo? Já nevím.
Možná jo, možná to musíme změnit. Počkej, já se schválně podívám, počkej, to je knížka 3, to jsem nechtěl. Hinsen Alsworth, knížka 2. In the last chapter, there is a small space in on the side of the house. You can only get in there by sneaking. Aha. Tak se, se musíme nějak dostat. Tak ale domeček musíme, ještě dál. V poslední, to je tady v týhletý, pozor. Jo, se hořím. Někde shiftovat, jo, tadyhle. Uhas normálně. Uhasíme to všechno. A hele, já už to možná... Jo, já jsem se tam dostal, mám to, zmáčknu to, jo. Hele, když se tam podívat, je to tam schovaný. Když shiftuješ tak vpravo, tak jako. A jo, takový button tam vidím, no jo. Tak jdem zpátky, kudy? Skvělý, a já vůbec teda nevím jak. Asi back chapter one a potom tady bude někde back, ne? Ne, není. Kurňa. Tak já se killnu asi. Právě, to taky divný, proč to takhle nejde? Já to zkusím a uvidím, kde se objevím. Jo, úplně na začátku. Tak to ne. Tyjo, tady musí být nějaký způsob, jak se o tu dostat, ne? Počkej, tak ti chapter one, read story. Kus tu poslední chapter ještě, jo, tady jsme. Neotevřelo se tu něco. Tyjo, oni nás odtud nechtějí pustit. Rick complete, to je jediné, co nám to tady ukazuje, proč? To nevím, teda. Hele, ti nevím, tak rozbijem ty stěny, nebo já fakt nevím, jak se odtud dostanem. A nebo se normálně zabijem a portnem se tam. Můžeš, ale budem úplně na začátku, úplně. Ale jo, to je vlastně jednoduchý, máš pravdu, tak to udělej. Já budu zkus zničit, no my jsme úplně někde jinde, víš. No já nevím právě. Takže se tam rychle dostaneme, no bude v pohodě a začneme další kapitolu. Tak, Ricka bychom měli, a teďka už teda jenom different, dobře, máme teda třetí knížku. On a black bottom, on a black book, on the bottom shelf that look pretty high up, near the outside of the ladder up, jo to vím, jo, jsme tam, to jsme ano, jednou našli. To je tam vzadu, no, jak jsme hledali tu sign, tak tam. Právě, to jsme si mysleli, myslím, že tady je to, tam nahoře, myslím, že to je. No ale nevím, jak se musíme dostat nahoru, tady myslím, že potom, ne, tady na druhé straně. Já možná vím, kdyby se sportnul, tak já už tam skoro jsem, asi to, jestli je to ono teda. Kaš? Jo, to je ono. Jo. Tak tady tam něk... Tak to zacvakni tady. Jo, tady, mám to. Máme to. Different, dobrý. OK. To tady, počkej, podle knížky. Tady máme teda dělat nějaký věci. Nevím, co to je nějaký tady. OK. A počkej, takže knížka. My jsme... Tady nějaká je? Jo, tady si můžeš vzít a... Answer. In the me again section, behind the second pair of doors, you encounter. Já nevím, kde to čteš pořád, jsi mě trefil. Úplně na konci. Pej, tady, me again. No, tam je me again. Jo. Za druhejma. Takže to je tady, no. Tady máme my home. My home. Patříme do pekla tady podle té knížky. No asi jo. Okej, to možná, já už možná našel něco. Jsi mezi tou lávou, jako tam, s tímhletím blokem. Ukáž? Já to zkusím zničit, protože já tady nebudu skákat jak blbec. Ne, není to tam. Tak nic. Tak nic, no. Tam to právě mohlo být pěkně. A co je tady? No tady je taky nějaký my first ever found button. Tady nějaký button. Dobrý. No tak to zkus zmáčknout. No to nejde zmáčknout. Aha. To bychom museli zničit, tak to ne. Právě. A tady nahoře? Tak. To je chytáček asi podle mě, nebo já nevím. To nevím taky, tyjo. Nahoře jaký nic. Ještě jednou si přečtem tu knížku. So the different, ok. So location need outside. To máme. Hint. Doors, aha, ok. In the me again section. Refren. Behind the second pair of doors. Za druhýma dveřmama. You encounter, ale co ale? No, co jsme potkali za druhým párkem dveří, jsme potkali tohle. Právě. Co víc? A kdyby to byly druhý dveře odzadu, což je blbost, ale tak by to byl tenhle ten pumpkin, tento nonsus. No, pár ten si myslím, že taky asi ne. To nevím, no, kam by si to strkalo to tlačítko. Ofuj. A nebo ne, to nevíš, třeba do pudinku.
Ještě co? Tak uděláme prostě halus. Co halus? Zkusíme to. Mám tlačítko. Ale to tlačítko teda nedělá nic. To zničil. No. Aha. Ok lidi, máme tady takový problém. Prostě jsme tady hledali s Citronem úplně totálně všude možně. A dokonce i ve spectate modu. Dali jsme si v spectate mode, aby se to viděli. Přesně tam, co teda tam nám mapa říká, vůbec, ale vůbec nic není. Jediný třeba i command bloky, který by to třeba jako něco jako mohli s tím něco dělat, tak tam ani nejsou. Tady jsou jediný command bloky, které jsou modrý a jsou napojený na to, že tady dělají jenom partikly. Takže v podstatě oni, tady nemůže se ani nic něco dít. Jediný nějaká skupina command bloků je tady pod kytičkama, která taky vůbec nic jakoby nedělá, já jsem se koukal do nich a pak jediný ty jsou ještě pod těma blokama, ale tam taky prostě není ani jak to spustit. Hmm. Není tam vůbec žádná možnost, takže to fakt hlasím, no. A prostě my jsme si nakonec rozhodli, že i když třeba tohle to potom jako nedoděláme kvůli tady tomuhle tomu, a tak prostě budeme dál, přece se tu prostě nezasekneme. Přesně tak, prostě půjdeme dál, kašleme tady na tenhle ten level a jdeme k další mapě, no. No mapě, jdeme k další knížce. Ano. Jinak to prostě udělat nejde lidi. Takže já se dám game mode 2 a vyhazu different. OK, máme tady button katolík HAA. OK, book 4, on darker green book on the top shelf. Dobře, jdeme nahoru. Dobře. Konečně jdeme někam jinam než dolů. Že jo, poprvé, tak tady bude někdy ten teleporter up, ne? Ne, tady tudy není, musíme jít kam jinam. Možná... To někde tady, ne, takže z druhé strany možná. Jo, tady to bude určitě. Jo, teleporter, mám tady krásný teleporter, jsem můžu se vrátit nahoru. A darker green book on the top of the shelf, what is it with the letters on purple? Mhm, tak takže, vem se soustředit. Žebříky jsou na fialový. Přesně tak, někde by tu mohly být nějaké žebříky. A hele, tady jsou žebříky. Máš tam žebříky? Jo, jo, jo. Já mám taky žebříky na fialový. Aha, já to mám u fialový, no tak to nemusí mám být ono. Na fialový. Ale já tady mám cestu ve fialový. Cestu ve fialový. Jo, ona je děravá ta fialová a je tady normálně tunel. Možná, aha, to bude tvoje nebo to bude moje, hele. Už jsem nahoře. Já jsem se teda už dostal, no málem, tady ale přes červenou, no a je to tady krásně kratý. Tmavě zelený. No, schválně, uvidíme, jeden z nás bude mít pravdu. Já bych ti to přál, jo, jako aby to bylo, no. Jsem spadnul, musím znova. No, já taky tady padám jak svin, teda musím říct, tady ten parkour. Ledrovej, to je hrozný. To jo, no. Ještě, že na nich jde už stát zase. Ono nešlo? Jo, vyprávě, že v nějaký verzi to odebrali a kupa parkour map na tom byla děsně bitá, ale pak to zase obnovili, protože si hráči stěžovali, že na žebříku přece můžeš stát. No to je pravda. Když se opíráš jako vlastně, nebo tak můžeš na ty vrchní příčce zůstat stát jako. Takže jo, tak to, no. To. Ježišmarja, tohoto nesnáším prostě, jak z toho mám skákat, sakra, co jsem zase získal za nějaký věci. Tak tady na zelený nic. Ale je tady možná něco jiného, tak já se tady porozhlídnu. Já to budem potřebovat. Teď se vezmu víc světla. Já jsem hrozně rád, že máš v Optifinu takovou tu věcičku. Ježiš, já se tam nedostanu, mám prostě to je tlačítko, nejde, ale až na nějakou další knížku asi. Mám to zkusit zmáčknout, že bychom ji udělali? Dobře, tak to zmáčkni. A, hintbook, a to je která? Jo, mám ji, tak jo. To je nějaká šestá. Jo, book 6. At the wooden gate, to ne, so the climb up the door at the purple part and jump on the trapdoor. Tože, fialová. Ta je fialová část. No. Musíš vyskočit na to, no. Asi. Víš jako... Jo, tak takhle. Víš jak to myslím, no. A možná na trapdoory, ne, pojď. Aha, jo, po těch trapdoorách. Je. A pak někde do díry píšou? Nevím, jsem už nečet dál. Nepočkej, máš vylez nahoru. Parkour over the start to find the button that is on the ceiling. Počkej, ceiling to je... No, strop. Strop, no strop, jsem si myslel. Jo, tady už vidím to tlačítko.
já ho asi zmáčknu odtud, ne, nejde to, tak musíš ty. Jo. Mám to, hintbook complete. No, dobře, tak to bylo super, tak to vyhodíme. Tak a no, tam u mě to je. Dobře. No, takže jdeme tam. No tak, aspoň, že jsme něco našli, to je fajn. Jsem na tebe zvědavý, jak to tady budeš zvládat s tím parkourem. Zkusíme to, no. To je tady to. Jo, už to vidím. A já jsem se nemohl dostat na tom posledním až. Jo. Když tady přes to, a nemůžu se dostat tam dozadu. Jo, to je zvláštní parkour, no tohle. Tam prostě dozadu, to je p... Ty jo, pojď no. Pojď citrone, dělej, skáp. Tak ne, no lidi, pokud to teda taky dávat nebudeme, tak to prostě tady nebudeme dělat půl hodiny. To normálně přes, když tak přeletíme, ale jako, tady jde o ty hádanky, že jo? No, tady jde o hádanky lidi, takže nazdar. Co ráč, jako. Jo, já jsem to tak skoro vyskočil. Já už hodněkrát jsem prostě točil videjka s mapama, kde jsem se to poctivě snažil dělat. To zabere snažil hodiny. Skákat. Ale to zabere strašný hodiny a my nechceme vydávat videjka. Mám tlačítko na zelený, tady. Jo, to je ono asi. Tady ho pojď zmáčknout, si to užiješ. Já tam už neskočím. Aha, tak já to zmáčknu, jo? Skákej, jo, dobrý. Oh. Je to ono? Asi jo. Jo, je to, hele, tak asi máme zmáčknout všechno, ne? Kapři, mám takovou tmu, to nechápu. Pávím. No, takže dobře, někde bude nějaký patr... už si našel. Jo, a jo. A ještě 4. Já jsem prostě začal mačkat všechno, promiň. Takže evidentně tady budou 4. Chovaný no. Takhle, snad to něco nevybouchne, jo. Asi jo. Nicméně, jak jsem ještě chtěl dopovědět, tak prostě my nechceme točit videjka, kde budeme půl hodiny skákat jeden parkour a jenom kvůli tomu, že to prostě nejde, tak prostě to nebudeme tady takhle jenom dělat. Prostě nazdar. Já kdybych hrál normálně mapu, jakoby sám. Tak taky, že jo. Tak prostě já bych si to normálně hodil ten game na nazdar, jo. Takže tady nebudu hrát si, že já jsem nějaký poctiváček, jo. Ale jsou jako lidi, co, víš co, prostě to musí rozlouknout, jak nemají klid. To už je hotový. Jo, tak dobrý. Tak. Jo, jako já vím, no, jako hodně lidí tohle to dělá, ale... Já taky takový nejsem. Nejsem člověk, který by jako fakt jako si řekl, musím to udělat, jo. Můžu. No. Já jsem ten typ člověka, co když v křížovce uhodne tajenku, tak už nevyplňuje křížovku. Tože prostě, já jsem už vyplnil tajenku. O to jde. Není to podstatný, nemusíš, proč? Přesně, ale a kupa lidí, víš to, a to musím vyplnit všechno prostě. A já že proč? Mám tajenku. Hledám přítele, řekl Lábus, na... No jasně, na život a na smrt, mám to vyhodit křížovku a jedu. Just one more. Počkej, něco sám tady budem to. Já jsem to totiž nedávno vyplňoval, víš? Vyhrál jsem. Až tak? No jo, a říkám, a tajenka tam byla, tak jsem to vyhodil. Já tyž mě vyhodil křížovku. Proč to už byl vyřešený? OK. Hele, já se kouknu. In between the bookshelf is to find the seven... Aha, to jsou instrukce, to nepotřebujeme. Dobře, nám už zbývají teda momentálně jenom 4 knížky. Já se jenom v rychlosti kouknu, jak dlouho natáčíme. OK, lidi, našli jsme teda 5. Nechtěli jsme to momentálně tady hledat před vámi, protože už fakt jako nás trošku tlačí čas. Takže dorovnou to smáčkneme, je to teda kapitola 5. S názvem Bet. Je to ono, super. Hele, máš to tady taky takový tak černý? Mám, no. Aha. Nevím, jestli máš Optifine, ale já jsem si vzal torčku a když mám torčku, tak já ji sem položím. Polož, no, to nevadí. Ale jako lepší. Dobře, read instructions. Aha. Needed, 35 dark oak stairs. Počkej. How to put together Ikea bed. Ikea, jasně. To je Ikea, boha. Další krok. Oh. To je to už počkej, rozložený. Polož to. Je co, jo, torčku, pardon. Jo. Tady to je rozložený, dobře. Ty jsou police. Dobře, next step. Počkej, já se podívám možná ještě do té knížky. Tam píšou, že máme jít out to outside. Máme jít teď někam. Part 3, lomeno 4, behind one of the banners. Aha. To může být kdekoliv. Já nevím, kde my jsme momentálně, abych se přiznal. Protože já vůbec nic nevidím. Aha, za banery. To je 4 ze... Když to bude těžký, tyjo, najít to za některým z nich. Hele, dej si víc torček, jinak se z toho zblázníme. A jestli nahráváš, tak to už vůbec. To je ještě tmavší, děkuju. To snad nemá. Mně stačí jedna, protože... já jak mám Optifine, tak je to super. Dobrý. Tohoto je 2 ze 4, tak 3 ze 4 je teď. Aha. Takže za banerama hledáme button, mám ho. Máš ho? Tak dobrý, jak to zmáčkni. Pet, complete! Super, jsem rád.
Nice. Tak máme i postel, lidi, poslední tři knížky nám zbývají, takže my jdeme hledat tady tu PvE. OK, lidi, jsme u té další PvE knížky, tady tý fialový, a tady mám ten button, takže jdeme se rovnou to kouknout. PvE The Story. Wow, už zbývají jen dvě. Tyjo, počkej. Aha, máš použít teleportační zařízení, abys prý vyskočil na branku, což je? To je za tebou. Jo, mám to značnout? No. Je. Oh, tak to bude dobrý. To nebude dobrý. Kde má to Citrone? Dá nahoře, batá. Jej, další monstra. Je, to se zasíná. Citrone. Pardon. No já nemám zbraň, takže. Je, aha. Ale dobrý, oni jsou v pohodě, to zvládnem. To jde rukou. Jdeme dál, pojď. Yeah, co se děje? Okej, počkej, jdeme na to znova, tentokrát, ale teda asi zničíme tady to a nazdar. Prostě kašleme na to, zničili jsme to. Aha. Čus. Pojďme dál. Jo, počkej, vysekáme to a hned tam jdeme. No, dobrý. Tak, to je lepší. Dobrý. A tady pokračovat. Já to zničím tady zase. Přivojí se nám spavnou zase miliony zombíků a všeho možného, když tam bude mít ten button nebo tam special place, takže se dáš to opravdu nechcem. To ne, no, to už druhý level mají. Jsou hustý. To není moc dobrý, já si počkej. Musím odpočnout, já ale umřu jinak. Já taky si musím odpočnout. Já tak zůstaň tam. Prej, jinak umřu, jasně. No jo, okay, tak. Nevím kdy přestat. Už dobrý. Bohužel. Tak, můžem. Da. Jak to zničí už rovnou, ne? No jo, tak tady byly vytrskali. Aha, throw key here. Aha. Co tam mám hodit? To byl někde klíč tady. Někde? Jako v nich, myslíš? No, koukám do toho právě. Jakože bychom museli spawnovat, dokud by nám ho nevyhodil, jako jo, ten dispenser třeba. Já právě nevím, podíváme se schválně do knížky, hele. No máš vyskočit. Afraid the key, the boss drop on the hopper. Aha, boss je na konci. Takže... Citrone, ty jsi to zničil. No jo, tak tady máš. Je! Yeah. Nemusíš jich tolik spavnovat. Já spawnu jen dva. Dobrý, já tady mám ten spawn. Aha, mám klíč. Super. Dobrý. Tak já ho tam hodím. No. Tam je druhej. Yeah! Dobrý, máme to hotový, ale proč nemám žádný věci. Proč nám ty knížky sebrali, no dobře, no, ale počkej, teď už zbývá jenom last book, ne? Jo, last book nám už schází. Ty jsi říkal, takže... že tři, ale fakt už je last book. Přesně tak, já jsem spletl, mám se lidi. Ne, last book je tady specific. Jo, máš pravdu. Tak, jdeme se na to kouknout. The 8 button appears after you completed all the other books. Aha, no a my jsme nesplnili tam to jedno, že jo, ten katalog myslím, nebo different. Super, no. Jaj. Blue book, bottom shelf. Lidi, zkusíme najít aspoň ten command block, protože on je možný, že by se spavnul jenom ten button. Jaj. Zkusíme najít ten command block. OK, lidi, jsme tady konečně. Nevím, co to sakra je. Ale vypadá to zajímavě. Oh, vlez do toho. The internet. Bye everyone. Aha. What the fuck? Tak jo. Welcome in the internet, buddy. Co se stalo? Level complete! Já jenom zmáčknu náhodný tlačík to. Tam byly 4. A já jedno... My jsme Citrone bugnutý. Já tě vidím svoji hlavu. Já taky, počkej, tak já dávám jenom kill. Já teď umřel, ale já teď furt jsem. Tak já se to portnu, to pro Citron. Tě vidím zase. Dáme game mode 3, protože mě fakt zajímá, kde to sakra jsme, protože to je jasná chyba. A my jsme momentálně u nás. Už jako tady. Teď si dám kill. Aha. A dobrý, už můžu chodit. Já furt ne. Já jsem u tebe, ale musím se relognout, nevím proč. Dobrý. Hele lidi, tím pádem se tady krásně odemklo další level, se nám odemknul, tady The Picture se to jmenuje. A tím pádem, my si to tady můžeme dát, jsi připravený? Ano. Oh, woo! Banery. Ano. Máme tady banery, takže na příště lidi necháme si banery, uvidíme jak to dopadne. Doufám, že se nám to líbilo, máme 50 minut, takže doufám, že to nebude tak moc dlouhý. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště u dalšího videjka lidi, když se kouknete v Citronovi. Oh, děkuji. A zatím, mějte se. Mějte se a čau.